Štědrý večer se blíží a já se přiznám, že si říkám, že bych ten příchod štědrého dne ještě klidně posunula. A je to hlavně z toho důvodu, že na Vánocích mám ráda takové to těšení, to připravování. A teď je to samozřejmě o to hezčí, když máme malé děti a s nimi je ten předvánoční čas ještě kouzelnější, ještě magičtější. A tak zjišťuju, že už za týden, v době, kdy tohle video nahrávám, jsou Vánoce. A těším se na ten čas, těším se ze dnu, které máme předtím. A zatímco jsem ještě nestihla připravit všechny dárky, tak jsem ale připravila alespoň některé dárky pro vás, i když něco je ještě na cestě. A pokud sledujete můj YouTube nebo Facebook nebo odebíráte moje maily, tak se o něm dozvíte. Ale aktuálně pro vás máme už vánoční dárky ve formě slev na oblíbené online programy, které se týkají tématu partnerství, osobního rozvoje, naplňování životních snů a také na masáže v našem masážním prostoru Arkája. Všechny informace najdete na mém webu denisapalečková.cz jako vánoční nadílku. Je tam například sleva 40% na oblíbený partnerský online kurz Tajemství šťastného vztahu nebo nádherný dárek pro muže a několika týdenní online kurz Jak uspokojit ženu a pro ženu úžasný transformační kurz Šťastné ženství, který se rozběhne v únoru s mou živou podporou a je to také online na dálku, ale budu ten kurz aktivně podporovat. Stejně tak jako 3týdenní cestu Jak žít své sny, kterou budu provázet v lednu. Takže pokud budete chtít, můžete obdarovat i sebe a vydat se na cestu, která je plná inspirace, která je plná životních změn, pokud si to dovolíte. A já vám moc ráda budu průvodkyní. Chci vás inspirovat, abyste své blízké anebo sami sebe obdarovali i něčím, co se nezapráší, co nezůstane ležet v poličce, ale co může vést k inspiraci a hlubokým vnitřním změnám, které se dotknou kvality vašeho života a vašich vztahů. Přeju vám krásný adventní čas a budu se těšit zase na viděnou. A pokud odebíráte moje maily, tak se můžete těšit i na malý dárek, který vám přijde do vaší e-mailové schránky. Pokud moje maily neodebíráte, přihlaste se k odběru na webu denisapalečková.cz.